Máňa, Verča, hožete. Já oficiálně 16.14. To jsou své matky a babičky, vole. To je Europejka Bostová. Máňa to napalila, vole. Tady se neměli 64.08. Třetí místo pro Rukonáče Peze. To jsou do babička, ale... Můžu byl na překážkami. A my si počkáme ještě na poslední štafetu. Pěkně vedou! Žen tam má tu šumburku. Jaký skál? 86, 71 si píšeme.